Ahoj, ahoj, já tě vítám u tohohle videa, doufám, že to neskipneš a vydržíš jenom tu chvilinku. Chci tě informovat o tom, že jsem začal psát, že jsem se odhodlal napsat nebo pokusit se napsat aspoň malou knihu o tom, ale teďka o čem? Dobře, byla vybrána dvojka, někdo mi napsal jakože dobrá práce, děkuju těm, co reagovali a mnozí, že by byli rádi. No, ono jich moc nebylo, ale bylo jich pár, že by si koupili knihu. Takže já nevím, jak to vůbec funguje. Začal jsem psát do RTF souboru, takže kniha o mém životě. Napsat komu, pardon, napsat o svém životě a poznání lidí. Začínám úplně od nuly. Nejsem žádný zkušený nějaký spisovatel, spíš jsem takovej multifunkční člověk. Což je dobrý v některých směrech, ale nechci to protahovat, chci vás tímhle informovat a jsem na vaše reakce zvědavej. Už mám napsaný nějaký takový jakoby takzvaný úvod, chtěl bych napsat, začal jsem psát v podstatě i první kapitolu, jak to vlastně vůbec je. Bude to braný tím způsobem, samozřejmě jako klasicky, o tom, že já jsem někde vzniknul a jiné věci. Nechci nějak jakože to protahovat, nebo to, protože to uploadování a protože a místo toho E dělám, protože místo eroru. Tak jo, moc krát děkuju, že jste se na to podívali, budu jsem zvědavý na vaše reakce a pokud jste neviděli první toto video, tak se na něj podívejte, můžete tam stále psát, není problém, abych třeba napsal knihu o ženě z vesmíru nebo o nějakých těch zkušenostech. Samozřejmě nevím, jak tohle to bude dál pokračovat a tím se s váma loučím. Děkuji moc krát, že jste si to vyposlechli a zatím ahoj.